Pan Miller se podíval z okna a zjistil, že venku je namrzlo a silnici pokryla ledová krusta jako zrcadlo. Kvůli špatnému počasí silničáři nezvládli kalamitu, takže většina ulic ještě nebyla posypána. Zvládnu to vůbec ve svém Chevroletu, váhal senior. Toho rána paní Millerová požádala manžela, aby zajel do obchodu pro nějaké potraviny. Kvůli nepříznivému počasí dostala migrénu a nemohla jet sama. Senior si stěžoval na počasí venku, ale nedalo se nic dělat. Oblékl se, vložil do kapsy nákupní seznam, který mu napsala choť, a vyšel do pronikavého větru. Starý Chevrolet pana Millera byl zaparkovaný v garáži a to ho zachránilo před namrznutím. S obtížemi otevřel zamrzlý zámek garážových dveří, vstoupil dovnitř a rozsvítil. Vůz se leskl chromovanými rávky a pan Miller se spokojeně usmál. Po všech těch letech vypadalo jako nové, řekl si v duchu stařík a láskyplně pohladil kapotu svého Chevroletu. Po dokončení vizuální kontroly pan Miller konečně sedl za volant. Podíval se do zpětného zrcátka, vyjel z garáže a docela svižně se rozjel k nejbližšímu supermarketu. Kupodivu nebyla silnice tak kluská, jak se na první pohled zdálo. Pan Miller se uklidnil a začal přepínat stanice ve snaze naladit správnou vlnu. Stačila chvilková nepozornost, senior přestal dávat pozor na provoz, když si všiml nebezpečí, bylo už příliš pozdě. Před auto pana Millera na silnici náhle vjelo nové Porsche a jeho zadní světla byla jen několik metrů před autem pana Millera. Starý muž téměř okamžitě dupl na brzdy, ale kvůli zrádnému ledu Chevrolet nestačil zastavit a narazil do zadního nárazníku luxusního auta. Současně se ozval odporný kovový skřípot. Znělo to pro pana Millera jako zvuky z pekel. Náraz do volantu mu okamžitě vyrazil dech a v šoku v nárazu zůstal chvíli nehybně sedět. Když se pan Miller konečně vzpamatoval z prvotního šoku, otevřel dveře a opustil útulný interiér Chevroletu. Snářkem a sténáním přistoupil stařec k Porsche a pečlivě si prohlédl, jaké poškození způsobil. Na zadním blatníku byl hluboký škrábanec, který vypadal spíš jako otevřená rána. A je to. Můj poklidný život dnes skončil. Ani za 5 let nebudu mít na opravu takového vozu. Pomyslel si pan Miller a otřel si pot z čela. Na potvrzení jeho slov se náhle otevřely dveře Porsche a před starcem stanul vysoký pohledný muž v drahém obleku. Musí to být nějaký obchodník nebo bohatý dědic, bleskla panu Millerovi hlavou znepokojivá myšlenka. Muž si mezitím nevšímal seniora a pozorně si prohlížel poškození svého auta. Pak se řidič Porsche zamračil a zamumlal na pana Millera. Takže dejte sem ty doklady. Starý muž mu poslušně podal řidičský průkaz. Řidič Porsche pomalu vytáhl z kapsy telefon a pořídil několik snímků nehody. Nezapomněl si vyfotit ani řidičský průkaz seniora. To je vše, těšte se na návštěvu. To auto se musí opravit, pronesl neznámý muž ledovým hlasem a vrátil panu Millerovi papíry. Pak bez rozloučení nasedl do svého Porsche a zmizel v dálničním provozu. Senior mezitím zůstal stát s řidičským průkazem v ruce. Nakonec se probral z otřesu, dobelhal se ke svému Chevroletu s ohnutým předním nárazníkem a rozbitými světly. Pan Miller měl na krajíčku. Srdce mu pukalo bolestí při pomyšlení, kolik bude muset zaplatit za opravu luxusního auta. Místo nákupu senior přinesl domů špatnou zprávu. Když paní Millerová uviděla na manželově tváři krev z rozbitého nosu, začala kolem něj pobíhat a něco dělat, aby mu ulevila od bolesti. Přiložila studený obklad. Starý muž vzal svou ženu za ruku, smutně si povzdechl a vyprávěl, co se stalo. Staří manželé museli vydržet 2 dlouhé dny plné úzkostného čekání a strachu z každého šustnutí za oknem. Jedinou úlevou byla hrstka léků na uklidnění. Co si počneme? Jak zaplatíme opravu tak drahého auta? Asi budeme muset prodat dům, jinak škodu nikdy neuhradíme, lamentoval pan Miller. Skutečnost byla taková, že on a jeho žena žili na místní poměry skromně a nikdy neměli moc peněz.
Amanda Millerová si povzdechla a zalitovala, že by se to nestalo, kdyby byl jejich syn Stanley naživu. Před 20 lety tragicky zahynul, ale Millerovi se stále nesmířili s jeho odchodem. Pro pana Millera to byla velice bolestná připomínka. Náhlá smrt syna nenechala muži žádnou šanci na usmíření. Samozřejmě, že se tenkrát pohádali kvůli naprosté maličkosti, ale hádka se poněkud protáhla. Když si dal Stanley svému otci k narozeninám Chevrolet z 80. let. Než pan Miller stihl pronést skeptickou poznámku, mladík vysvětlil, že auto je úplně nové a pod kapotou skrývá velké tajemství. Vylepšený motor a díly, které Stanley vzal z nejmodernějších a nejvýkonnějších vozů té doby. Pan Miller však tento dárek neocenil, protože si přál dostat něco lepšího, třeba Cadillac nebo Ford. Ať už Stanley otci říkal cokoliv a ujišťoval, že z Chevroletu má jen karosérii a vše ostatní bylo převzato z nejlepších vozů, muž byl neústupný. Starostlivý syn chtěl především zabezpečit auto pro svého postaršího tatínka a zajistit pro něj bezpečí a pohodlí. Přes všechny Stanleyho argumenty se však pan Miller rozhodl Chevrolet prodat. A mladého muže to velice zasáhlo. Hádka přerostla v dlouhodobou roztržku. Senior si auto sice nechal, ale na syna byl stále uražený. Kdyby tenkrát stařík věděl, že to bude jeho poslední rozhovor se synem. Za krátkou dobu po události se Stanley rozhodl uzavřít smlouvu a šel pracovat na ropnou plošinu 3000 mil od svého města. Stanley byl pilotem vrtulníku a obsluhoval ropné plošiny na Aljašce. Jednou musel letět za nepříznivých podmínek a jeho vrtulník se zřítil jen pár metrů od přistávací plochy. Manželé Millerovi tak v jednom okamžiku přišli o svého jediného syna, kterého velmi milovali a považovali ho za svou oporu ve stáří. Teprve když Stanley odešel, uvědomil si Benjamin Miller, jak krásné auto mu jeho syn dal. Konec konců uplynulo 20 let a Chevrolet stále vypadal jako nový. Nikdy nevyžadovalo opravu a údržba byla snadná. Ze smutného zamyšlení starce vytrhlo hlasité zaklepání na dveře. Paní Millerová vrhla na manžela vyděšený pohled a šla otevřít. Na prahu stál vysoký pohledný muž, v němž stařec okamžitě poznal řidiče Porsche. Návštěvník se okamžitě zachoval sebejistě a rozhlédl se podobně manželů Millerových, jako by v duchu odhadoval jeho hodnotu. Pak se lehce pousmál a řekl: Tak jsme tady, Stanley, hledal jsem tě dlouho. Rozrušený pan Miller zachytil mužův pohled, díval se na fotografii jeho zesnulého syna na stolku. Znal jste Stanleyho? Zašeptal udivený senior. Ano, znali jsme se. A nejen to, byl to můj nejlepší kamarád. Ale to je na dlouhé povídání. Paní Millerová, byla byste tak laskavá a dala vařit vodu na čaj? Zeptal se host a dal najevo, že přišel do domu Millerových s těmi nejlepšími úmysly. O několik minut později, když seděl v kuchyni u šálku čaje, vyprávěl muž svůj příběh. Jak se ukázalo, řidič Porsche se jmenoval George Anderson a stejně jako syn Millerových byl smluvním pilotem na aljašské těžební věži. Přestože Stanley pocházel ze státu Maine a George žil v Colorédu, mladíci rychle našli společnou řeč a zpřátelili se. Často létali ve dvojicích a v osudný den, kdy Stanley Miller zahynul, také měli společnou směnu. Ten den počasí nepřálo. Foukal silný vítr, řádila bouřka, ale přesto museli vzlétnout. Jeden ze zaměstnanců věže dostal akutní zánět slepého střeva a musel být urgentně převezen do nemocnice. Stanley byl toho dne u kormidla. Možná i díky němu se druhému pilotovi a nemocnému pasažérovi podařilo přežít tvrdé přistání mimo přistávací plochu. Stanley pak požádal George, aby opustil kabinu a šel za nemocným kolegou, zatímco on se snažil zvládnout vrtulník v porivech větru. Stanley mu se to bohužel nepodařilo a vrtulník spadl. George měl jen zlomenou nohu, zatímco muž se zánětem slepého střeva vyvázl s daleko méně závažným zraněním. Stanley zemřel ještě před příjezdem lékařů. Než se to stalo, stihl zakrvácený pilot říct svému kamarádovi, že musí najít jeho rodiče a požádat je o odpuštění.
To byla poslední Stanleyho slova, který se při odchodu obával, že se kvůli tomuto nešťastnému Chevroletu s otcem nikdy neusmíří. George Anderson strávil mnoho měsíců v nemocnici. Zlomenina dopadla mnohem hůř, než se čekalo. Po propuštění se musel vzdát své letecké kariéry. Kdo by chtěl zaměstnat kulhajícího pilota? Časem se Georgeovo postižení stalo téměř nepostřehnutelné. Muž se přizpůsobil novému životu, začal podnikat a snažil se najít Stanleyho rodiče, ale všechna jeho pátrání byla marná. Navíc neznal křestní jména rodičů svého kamaráda a najít je podle příjmení byl nemožný úkol. Nakonec se George, unavený výčitkami svědomí, vydal do Maine, aby sám vyhledal příbuzné kamaráda. Přesouval se od města k městu ve svém Porsche a muž vyhledával údaje v archívech, matrikách a nevzdával se. Nakonec se na něj usmálo štěstí v podobě pana Millera, který do jeho auta narazil svým Chevroletem. Po Georgeových slovech se starším manželům na tvářích objevily slzy. Stále nemohli uvěřit, že se jim právě ozval jejich syn, který zemřel před 20 lety. Staří lidé v návalu emocí objali George, který byl dobrým kamarádem jejich syna. Nyní měli manželé Millerovi klidné srdce. Věděli, že jejich chlapec Stanley nechoval v duši zášť a určitě se na ně dívá z nebe a usmívá se.